Momentálně asi nejpopulárnější verze Gerberu LMF Infantry 2. Tím myslím barevnou verzi. To taková světlejší kojotí hnědá. Až do pískový. Tohle jsou velmi robustní nože s tím obrovským kladivem, rozbíječem, nebo spíš masivním rozbíječem. Ono i jako kladivo se to dá použít. A ten hrot tady je zásadní. Širokej, drop point, polozubatej. Těch verzí je víc, některý mají ten řezák po pruhu, ale pokud je nůž opatřený takhle, zejména takhle dlouhým ostřím, tak ten řezák podstatně není potřeba. Ty řezáky jsou dobrý pro takový hodně bezpečný použití, že tě nikoho nezraníte v nějakých nepřehledných situacích, na padáku, na skále a tak dále. Tam není špička, není jak ublížit, takže tady je brousek integrovaný v pouzdře. Pokud by se sundalo, tak je vlastně protahovací brousek. Možná jsem na něco zapomněl. Takže jsme si měli možná ten nůž oddělit úplně. No takhle ještě takový průvlak. Kromě toho brousku jsem snad nic nezanedbal. Stehenní pouzdro. Jeden z velmi pádných důvodů, proč si tenhle nůž lidi pořizujou.